Vítám vás v Octocorus klubu. Dneska tady mám výjimečně dva hosty. A dneska to bude zase zajímavý, úplně, bude to prostě úplně jinak než normálně, protože tady se stala taková transformace. Měla mi přijet na rozhovor elegantní a romantická, jo? Tak už možná teď, když se podíváte, tak vidíte, že to úplně není takhle, že to bude trošku jiné. Takže v tom se doufám v průběhu rozhovoru dostaneme. A právě vám to tady holky sdělí, jak je to proces. Je jako někdy uchopíte náš styl, někdy se vidíme úplně v něčem jiným, protože se na sebe díváme prostě ze svého vnitřního pohledu a některé věci úplně přehlížíme. Takže je to důležité prostě na sobě pracovat a jít furt dál, nevzdávejte to, pokud se nemůžete najít. Tak jdeme na to, holky. Tak mi povězte, jaký byly vaše začátky, jak jste se dostali vůbec k metodě tak obecně. Co máte prostě za sebou, předtím, než jste přišli sem? Možná, že máme tady Janu Bohatovou. A tady mám to romantička, původní. Je Markéta Ravat, jo? Tak, můžeš, Jani. No, tak asi začínáte. Tak já jsem se k metodě, ta ani ne, dostala přes knížku, Evo, e-booky, nebo jak? Povídej. Spousta povídání s kamarádkama, udělala jsem si test, kde mi vyšla ležérka, takže jsem jí žila pár let a nebylo to ono, takže jsem si říkala, že tam je chyba někde už to v základu, že asi ten Jank mi vůbec nesedí. No a kamarádky mi to potvrdili, spousta lidí jako, že tam vidí ten Yin. No a když jsem se podívala na Yin, tak jsem zjistila vylučovací metodou, že princezna to nebude, avantgarda asi taky ne a zůstaly mi dva. Takže okázalka a elegantní. A okázalku jsem hned zavrhla, protože to jsem si teda zakázala. Takže elegantní. No, takže jsem šla do elegantní a pořád to nebylo ono. Pořád mi tam něco jako nehrálo. No a postupem času teda, a hlavně dneska teda potvrzení, jsem zjistila, že teda to bude ta okázala, kterou jsem původně asi si myslela tak trochu nejvíc. Ve chvíli, když jsem listovala časopisy a tohleto, tak jsem vždycky narazila na tu nejdražší věc, akorát jsem si říkala, to ne, to nemůžu. A když jsem si ji dovolila, tak jsem ji šla vrátit, protože jsem prostě si říkala, ne, za to koupím někomu něco. No a tak teď se s tím vlastně teda začínám teprve zžívat a musím si to nějak dovolit. No. To je asi ten začátek. No, možná bych tady dodala k tomu, že většinou my vždycky v nějaké fázi ten náš styl žijeme. Nebo nám tam někde jako vykukuje. Takže ty jsi i měla tu královskou modrou. Ano, milovala jsem tu královskou modrou, ale v době, když jsem teda skočila do té ležérky, tak jsem se všech těchto kousků zbavila. A je fakt, že se mě pár lidí ptalo, proč ty už nemáš ty modrý šaty, nebo tamto a tamto. Tak jako, ne, já jsem měla tu ležérku, teda šedou, bežovou. A musím teda říct, že i na rodině se to nějak nelíbilo. Jako vždycky, když jsem trošku vystrčila ty růžky v něčem dražším nebo to, tak mě hodně rychle hodili zpátky. Takže jsem si to nedokázala teda ustát. No. A je fakt i, že sama jsem tomu nevěřila, jako že by to mohla být. No, protože ani jsem na ty drahé kousky neměla peníze, takže dneska vím, že to není v tom, ale prostě takhle to bylo. Takže přes ležérku, elegantní, no, jsem se dostala k okázalce. No, takže je to relativně čerstvá informace, takže ještě bude zpracovávat, ale tady je to vidět, jo. Vy, co už jste možná měli možnost vidět elegantní nebo okázalí prostě na semináři nebo mocerně někde, tak to je projev úplně jiný. Jo? Zní to prostě denně, jste by to opravdu krásně stála, ta energie je úplně jiná, je klidná, prostě je tam cítit nějaké úplně jiné, není v hlavě, je tam obrovské oceňování, tam vidět to dobrý na těch ostatních, není tam kritičnost vůbec. Jo? Děkuju. Takže proto jsem jenom, že ho začali jsme pár dotazama a tam bylo vlastně jasný, že tam z té elegantní není ani jedna věc, i ten řád, i jako
To si sama řekla, víc to je ti nepříjemný. Nebo v čem ti ta alimentní nejvíc jako nesedí? Nesedělo mi to v té pracovní oblasti, jako nějakou dobu jsem dělala zástupkyni vedoucího, prostě nedokážu řídit lidi direktivním způsobem vůbec, to jsem lidičkám radši něco upekla, u oběda jsem je požádala, nebo si to udělala sama, protože jako opravdu nedokážu nařídit. Nevím, ta kritika ke mně taky jako moc nesedí. Představa, že pracuji někde v bance s čísly a to vůbec. Takže jsem si říkala, to mi je něco špatně. To prostě, buď to jsem tak úplně mimo, nebo prostě něco je špatně, ale byla jsem teda mimo. No a ještě jsi mi vlastně povídala, že ta práce, kterou jsi dělala, tě bavila, to bylo s těma výstavama. Ano, vlastně nejšťastnější jsem byla, když jsem dělala na živnostiák, sama za sebe, výstavy, výlohy, prostě byty. A taková ta kreativnější práce, no, v ateliéru sklářským a takový, to už bylo lepší, ale představa, že někde budu prostě sedět třeba v bance, tak to fakt jako ne. Ale tak tady byla to umění, že? Umění a chodili tam lidi, protože jako vy potřebujete hodně lidi. Jako okázali lidé, ale tak jako jinak, než třeba ty jiný styly, jo? Sporták třeba taky jezda, ale je to úplně, prostě prožíváte s nimi něco jiného než ty jiný styly. Ale oni i ty lidi potřebují vás, no, my vás prostě potřebujeme. Potřebujeme vás krásný, potřebujeme, abyste byli vidět, abyste si to dovolili, abyste investovali do sebe, protože okázalka je jedna z těch nejvíc stylů, která se dokáže absolutně potlačit. Jako to málo kdo dokáže takhle hodně, jako okázalka pro rodinu a prostě pro ten rod a pro to všechno, nebo pro podnik, kde pracuje, co si vybude, se dokáže totálně rozdat. Dokáže se vláčet po zemi, dokáže prostě se tak srazit. Jo, tak to je pravda, to teda mě sedí úplně, jako ještě ty životní zkušenosti, tak se člověk spíš pak schová. Takže musím říct, že někde to tam bylo, ale pak jsem to schovala teda na spoustu let. No. Takže doufám, že se zase najdu. No určitě to oblečení to pomáhá hodně, jako protože pak si člověk uvědomí tu vlastní hodnotu a i to okolí na tebe bude pak reagovat jinak. Ty si to uvědomíš, že máš prostě jakoby nějakou moc, ale krásnou. Je důležité prostě to dobře uchopit, což si myslím, že tady je vidět, že ty zdravé energie se hodně blízko, že tam není žádná zarevná, ale že prostě opravdu to bude krásná královna, až se to dovolí žít. Tak a teď se tady přesuneme dál. Další chyba. Řekni nám ten proces. No, jak jsi to měla ty vůbec začátky, jak jsi s tím dostala, jak je to dlouho? Myslím, že aby jsme tak, že nám nastínili nějakou tvojí cestu k tomu. Moje cesta je tak už rok. Stáněnýho semináře víkendovýho, kdy vlastně jsem vešla do avantgard. Avantgardy mi absolutně nepřijaly, nicméně já jsem si myslela, že jsem avantgarda, takže jsem avantgardu žila, nosila jsem oblečení avantgardní, kabelky avantgardní, no tak nějak prostě jsem si ošahala tu avantgardu. Pořád mi tam něco nevadilo, říkám si ta ženskost a takový jo, ta čarodějnice taky, ale prostě byla Lucerna. V Lucerně jsem se rozplakala u princezny, jel totální proces, otevřelo se srdce a já jsem si řekla, že jsem princezna. Romantické věci mám ráda kytky, jo, a takový. Takže žiju od Lucerny, což je půl roku, tři čtvrtě roku, půl roku, tu princeznu, takže ji mám zase opět jako hodně ošahanou a ta mezi avantgardou a princeznou, tam vlastně oni si jsou hodně podobní, takže to tam jako... Já jsem to vlastně vyčlenila těma materiálama, protože avantgardní materiály jsou takový tuší, těžší, princezny to mají jemňonky. Takže tohle je návod pro tyhle, ty, co se potřebují najít, tak ať jdou po těch materiálech, ať si to ošahají. Nicméně přijela jsem sem, posadila jsem se vedle Verunky a Verunka prostě spustila proces, kdy první indicie byla hlas. Jak je opravdu strašně důležitý hlas, intonace hlasu, druh hlasu a že můj hlas není princezna. No protože jako jsou některé věci, které prostě člověk na sobě nezmění. Jo? A takže my jsme opravdu tady museli podniknout krátkou konzultaci, co by mělo krátkou, on to nějaký hodiny zabral, aby jsme si to ujasnili, jo? Aby prostě sami sobě stabili. Takže fakt jsou věci, které člověk nezmění. A ono někdy, když se jakoby napasujete do toho stylu, tak vlastně potom i v tom dětství a tak vyhledáváte ty věci, kde vám to tam přesně docvakne. Jo, protože ona tam určitě tam máme zážitky z různých stylů, takže prostě jo, tohle tam bylo, a vůbec si to nespojíme, že to může být i jinak. A další věc je možná potřebujete, abyste pochopili ty jednotlivé styly, opravdu toho projít víc. Přijít si knížku, udělat si třeba ten online, je super, tam si nacítíte to oblečení.
nebo teď ten silový klíč, kde, nebo vy kdo jste byli na semináři, tak to třeba víte, pokud to ještě pamatujete. Protože těch informací tam vždycky padne hodně, aby to člověk mohl pobrat. A tam jsou právě důležitý vysvětlení ty gramy, jak ten náš styl funguje na více úrovních. A to tam těch souvislostí prostě je potom opravdu hodně. Takže možná díky tomu pak člověk i dojde k tomu, že jsou si některý styl vlastně podobní, některý mají něco společného, že to není úplně. A že k některému stylu to vede přes některý styl, že? A taky. To znamená, musím opravdu, a každá žena si to musí vyzkoušet, že nebudem hned v tom stylu. Málo kdo. Takže nejenom na začátku vylučovací metodu, ale pak fakt jít do toho stylu, vyzkoušet, odžít, osahat. A zase může být něco nečekaného, můžu se s někým setkat a může to být všechno úplně jinak. A ono je to očistující, jako nic není špatně. Když si prožijete něco jiného, tak díky tomu třeba dokážete ten styl líp pochopit, takže se vám zase otevře respekt. A díky tomu si vlastně uvědomíte, že to opravdu nejste. Důležité je dovolit si aspoň něco žít, nezůstat jenom v tom chaosu, protože tam se jako nedopíchnete nikam, musíte prostě něco zkusit, co vám je třeba nejblíž. Pak vlastně spousta žen na to přijde samo, po nějaký době, že to jako není ono, že to nemůžu, že to ubírá. Prostě něco vám to třeba poléčí, třeba romantickou ta ženskost nebo srdce, ale pak vlastně zjistíte, že vás to zpomaluje, že to jako není úplně vaše. Takže k tomu nejdete. No. To znamená teď asi u mě je krok zase zrychlit opět. Zpátky. No, musíš to znamená, srdce otevřený je, ta citovost tam je absolutně jako, že oší neumím úplně jako ukotvit, ale já začnu teda zrychlovat opět, budu teda, no a hlavně pro mě ohromně očistný a dar velký tady být s Verčou, protože ta její energie prostě opravdu odhaluje. Odhaluje tu pravdu a tenhle člověk opravdu ví, co mluví a prostě jde přes to srdce a já opravdu jen tak nikomu nevěřím a prostě Veru je úžasná, takže pokud nevíte a tápete, tak já vřele doporučuji a opravdu, až mě to dojímá, že prostě tahle žena je připravená a ví a opravdu jako nachytá, opravdu nachytá a vychytá ty věci, které nevadí. Já jsem za to nesmírně jako vděčná. Děkuji. A k tomu já se teda připojuju, prostě Verča je úžasná. Dostane se vám pod kůži prostě a nenechá vás, nevychá vás, opravdu si dojde tam k tomu jádru a můžete se bránit, jak chcete, a si to najde, teda doporučuji fakt konzultaci u Verče. Nejsem jediná, určitě pokud holky budou potom souhlasit, postupně mám představení další konzultantky, které si tím procesem prošly, protože tím, jak jsme se opravdu toho zažili hodně a viděli jsme hodně žen, hodně těch energií, teď je souvislosti další nám pořád chodí, tak vlastně máme opravdu už velkou sbírku toho, kam to můžeme jakoby nakoukaných lidí, nacítěných energií, takže pak se to s tím líp pracuje. Takže opravdu asi pokud si nejste jistý, najděte si nějakou konzultantku a třeba si to běžte ještě radši projít. To, určitě to bude pro vás ozdravný i to vůbec se projít tu rodinu a tak. Něco je dobrý udělat člověk sám tu práci a někdy je opravdu dobrý nechat si pomoct. Já jsem třeba si taky nechala. Jo? I ten člověk, kdo to umí sám pracovat se sebou, ty taky pracuje s lidmi a ono je těžký, jako si to odhledat sám sobě. A hlavně jedeme ty fáze, to znamená prostě ten náš proces se někde nastartoval a jedeme ty fáze. To znamená, pokaždý jsme v nějaké fázi, my momentálně teď jsme se obě dostali do fáze, kdy končí nám jeden styl, který jsme si opravdu odžili a vyzkoušeli. Zjistili jsme, že úplně 100% to není, to znamená tady zase padly určitý věci které a informace, o kterých my teďka dobrovolně fakt a rádi jdem. A osáháme ten styl, který je teď momentálně aktuální a do kterého musíme jít, aby jsme fakt zjistili, jestli zase opět je to 100%, anebo tam něco nebude ladit. No, takže jako, no určitě, protože tam je vlastně ta fáze, kdy třeba si máte pocit, že jste v tom, ale něco vám tam nesedí, jakože to není na 100% a teď nevíte co. A teď si vlastně říkáte, měla bych. Protože oni to ty romantičky, elegantní nebo avantgardy, oni to tak dělají, tak abych měla. A ono to furt nejde, protože to nejste vy, že? A to je přesně to, myslím, že jsem to psala v tom e-booku, jakmile je vám ta škatulka malá, tak jste jinde. Protože ona je pořád dost velká, ale vlastně jenom pro ten konkrétní styl. Takže když je tam to chci, jo, a druhá věc je třeba, že si neměla bych si dovolit. Neměla, ale chtěla bych si tu kabelku koupit, ale neměla. A nebo ty by si řekla, měla bych být vlastně zranitelná. Jako mně se tady opravdu líbilo, škoda, že to mě možná natáčí celou dobu, kdybyste viděli ten, a to je přesně i na semináři. Ona přišla a taky se katala. Jako, sice romantičky můžou být takový, jako, že se jako chovlostivý, ale tady jsem cítila hrozný chaos. Jo? A v průběhu toho otvírání, kdy se vlastně jakoby vytahovala ta její duše, tak vlastně začala být ustálená a teď s ní jde krásná síla vnitřní.
Když jí to věřím, tam to jsem jí nemohla, říkám, nemůžu, budeme to muset nejdřív jako vyřešit. No ale nicméně dostaneme se zase k věci, která by mě v životě nenapadla, protože no. Člověk ty styly si prochází a některý to, styl, ne že ho pomine, ale nenapadne ho. No přeskočí, to je nejčastější. To znamená, já jsem si jako opravdu pečlivě všechno, ale tenhle styl, který Veru pojmenovala, já jsem si vůbec ani neuvědomila, ani jako nepojmenovala, ani by mě by to ve snu nenapadlo. Takže jsme zase u toho, že to, co by nás ve snu nenapadlo, může třeba být ono, ale já půjdu teď do procesu, že si to opravdu vyzkouším a odžiju. Ale padla tady hvězda, což by mě v životě nenapadlo. V životě by mě to nenapadlo, ale tady sedím vedle hvězdy. A její energie mě hodně příjemná a hodně mě jako připomíná. To znamená, není to úplně jako, není to úplně odrácený pol, ale je to hodně příbuzný. To znamená, já opravdu za tu dobu, co tady s Verunkou sedím, tak si tu energii a říkám, ne, já to absolutně neodmítám. Jenom to ještě teď neumím uchopit. No, jasně. Ale ty romantické prvky tam jsou a ty já miluju a můžu si je dát do té hvězdy. Jo? Ale ta romantička úplně to není. Prostě ta není a já už se teď trošku jako uvolňuju. No a těším se z toho, že teda jako jdu opět na nějaký pionýrský tábor, zase jdu zkoumat úplně jiné věci, že? Protože to jsou prostě bojovky. No teď budeš plně k sobě, víš, tam to bylo pořád no. Trošku... Ale ono, mi to strašně, ono mě to strašně pomohlo, protože to ono, mě to, ono mě to vyvedlo z té avantgardy, kdy opravdu jako na tom tajném semináři, tam jsem seděla mezi těmi avantgardami a oni mě totálně jako odmítali a já jsem si říkala, tady asi něco špatně, ale já prostě to tak mám a já jsem avantgarda. Takže jsem odjela, odžila jsem si avantgardu, zjistila, že vůbec. A takhle budu pokračovat teď, jo. Takže končí princezna, já vlezu teď do té hvězdy a budu žít tu hvězdu a uvidím, co to se mnou bude dělat a vlastně co to... A tohleto sdílení je prostě úžasný, jo. Takže můžeme se popovídat o tom, jaký to je v určitý fázi, kdy já opravdu jedu jakoby tu další fázi, ten další styl, ale je to dobře, takže my můžeme prostřídat těch stylů víc a není to špatně. No, není, no. Jo, to znamená, já se necítím vůbec jako méně cená v tom, že jsem byla někde, já jsem nebyla špatně, v tu dobu jsem byla v tom pravém stylu, v kterém jsem byla. Vlastně to byla přípravná fáze pro ten další. Jo? Určitě, někdy prostě by to člověk, protože jsi byla ještě předtím rebelce, že jo? Já jsem byla rebelka, pak avantgarda, princezna a teď... Teda jako naším sezením vyšla ta hvězda. Ono se to někde prostě musí, někdy to ten člověk nepřijme hned. Jo. A je to ohromně cenný, protože ono se tam otvírají různé věci a různé procesy a opravdu, ale i ty materiály, střihy, vůbec všechno si musíme vyzkoušet a je to úžasný. Že? Ale prostě, jak říká Venuka, ta pravdivá energie je prostě pravdivá energie a prostě, ale jako to není, že něco hrajem, ale prostě tyhle ty lidi odhadnou prostě totál. No a nebo prostě jako právě, tak, byste šli, pravdu, nebo ten, kdo to zažil na seminářích v Pruhách. Tam, no, jo, i když tam jsou lidi, kteří tam jsou poprví, tak ten, každý den se má určitou energii. A když jich sedí víc dohromady, prostě se tak nepojí, udělá tu jednu tou energii, tak hnedka buď tě vyhodí oni, že tam nepatříš, anebo si tam sama cítíš, že tam nepatříš. To prostě ten člověk okamžitě cítí, že to není ono. Takže určitě se bude hodně holek, bude dělat semináře nebo přednášky nebo takhle ženský kruhy. Je to fakt... Jít do té společné no, a je dobrý, abyste viděli další lidi v tom stylu, protože pak to nacítí, když se nemůžete rozhodnout, tak vždycky je dobrý najít si někoho, kdo opravdu víte, že v tom je. Třeba když se rozhoduje mezi dvěma, třema stylama, chvíli s ním být, cítí tu energii a pak zjistíte, jo, tady to je ono a tady to není ale ono. Jo, a pak prostě k tomu dojdete. Je to takový zajímavý proces, ale je to strašně léčivý. No, a člověk vlastně se... Tam by mělo dojít vlastně v jedné chvíli k té úlevě, když jste v tom vašem stylu. Prostě jako ta vaše duše vevnitř si vás oddechne, už si, že se nemusíte nic rád. A nebo duše cítí, že se blíží, že? Což je taky ohromná úleva. Já nemusím ještě úplně skončit v tomhle, když se třeba můžu říct, jo? Ale ta duše cítí tu úlevu, že zase jsem vystoupila, že něco mám něco zpracovaný, jsem posunutá a vlastně teď ta duše jako se těší, že zase odhalí buď něco, anebo se konečně ukotví. Že? Takže jako ty duše promlouvají, že to prostě o tom to žádná to víme. Mě opravdu škoda, že jsem měla asi si vyfotit. To jako proces je mělo. To prostě, nevím, jestli by to, asi by to bylo vidět i na obličeji, ale ta energie, která zní, já to teda tak vnímám, jo, a to já ji vidím teda poprvé. Holky tady asi se shodnou, tady máme ještě jednu avantgardu. Takže, že prostě ta energie s ní jde úplně jiná. Jo, a tady teda taky vnímám u Jany ten rozdíl, ale ne tak markantní, ty už jsi v tom prostě přišla. Ty jsi nepřišla v chaosu. Jenom jsi myslela, že jsi jinde, když to ty jsi prostě neskutečný. Jenom k tomu chci říct, že si na to asi sami fakt nepřijdete. Že ty otázky jsou tak jako dobrý tady od Verči, že prostě by vás nenapadly. Jo, a najednou je to prostě jasný a zaklapne vám to a vidět, jak prostě všechno to prostě pak jako sedí, no. Prostě najednou zjistíte, že vlastně jo, to jako...
Je to nádhera, no. Ale jako, když nás je víc, jde to líp, no. Doma jsem si myslela, jako, je, to je jasný, že jo, tady si něco, to je jasný. A není. Ani po Lucerně vlastně. I když tam nastala teda velká transformace, teda musím říct, že fakt, jako, to bylo nádhera, tak jako, stejně pak cítíte, není to ono. Potřebujete toho razítko. A to jsme tady asi teda od Verči děkujeme, dostali. Domácí úkol, zároveň obrovský domácí úkol, že? Protože teď už jako pracovat, já na sobě v té hvězdě budu pracovat, to znamená, pro mě je to úplně nepoznaná zem, nepolíbená, takže jako ta bude dolaďovat a já opravdu jdu do něčeho, co absolutně neznám. Ale možná právě, když do toho vstoupím, tak zjistím, že to absolutně znám a že mi to absolutně není cizí. Se to pak vzpomeneš, je to jako neskutečný, že člověk umí zapomenout na to, co vůbec dřív třeba nosil, nebo jak žil. No. Takže jako myslím si, že postřehu ještě bude mnoho, protože opravdu jsme lidi, kteří na sobě fakt pracují a víme, že prostě musíme, aby jsme žili tu pravdu, aby se nám dařilo. Ona je totiž ta pravda je důležitá, aby se nám dařilo. Aby se nám dařilo ve vztazích, aby se nám dařilo v té práci. Je to nesmírně důležité. Nebude se dařit, dokud prostě se nenajdeme. Takže jsme na cestě, vesmír nás podporuje, ale my jsme prostě na té cestě. Takže. Prostě krásné setkání, prostě sice dopadlo úplně jinak, než mělo, prostě je to všechno jinak, ale prostě my to neřídíme, to řídí vesmír, no, takže já jsem nesmírně vděčná prostě a vůbec i za tu podporu, jak my jsme tady pohromadě, že jo. To prostě, této sdílení, této sesterství a jenom v jakým jste stylech, jo, prostě no. Když jsou otevřený srdce, tak tady můžeme opravdu sedět, prostě okázalá diva, může tady sedět hvězda, druhá hvězda a avantgarda a prostě nám bude krásně a my se chápeme. A hlavně my odhalíme to, co jako sama v sobě nevidím, že jo. To znamená, to zrcadlo vnější je ohromně jako cenný a důležitý. A vidíte ty rozdíly, že opravdu se to liší ty stavy, no, že? Takhle mezi sebou to vidíme dobře, no. To, že jsme jiný, každý to víme, že jo, ale i v těch stylech a i jak se pak proměňujeme a že já opravdu těma stylama procházím, protože to není tak jednoduché, ty šlupky jsou tak velký, že prostě se musím slíkat pomalu a opravdu si s tím dám tu práci a mě to jako nesmírně baví, jo. A že v určitý energii je prostě člověk úplně jiný, ale zase to s ním něco udělá. Ale teď třeba cítím ohromnou úlevu opravdu v té ukotvenosti, jakože že se cítím dobře, prostě jsem stabilní. To jsem prostě předtím nebyla, cítím se ohromně stabilně. To znamená, jdu do toho úkolu s tím, že se cítím velmi stabilně a to opravdu jako díky tobě. Takže já znovu poděkuju, není to reklama, je to tady, je to od srdce, je to přirozené, je to jako a ta Venka tady od toho je a opravdu jako pomáhajme se navzájem, prostě to je jedno jakou formu, ale prostě si pomáhajme, podporujeme se. Že? Takže to je agitace taková opravdu na to, ženy, jako semkněte se a pracujte spolu, teď vy můžete i pracovat v těch skupinkách, prostě. Jo, že to není, že musíme sedět u těch knížek a u těch e-booků a u těch noťasů, ale můžeme i mezi sebou prostě pracovat a poslouchat se, setkávat se a prostě ty dámský kruhy i v tomhle ano. Jsou ohromně cený. Je hlavně mít nějaký ten bezpečný kruh toho sesterství nebo prostě vůbec žen, kde, což právě bylo úžasné těch seminářích, tam se vždycky ta atmosféra vytvořila, i z žen, který se vůbec neznali. Tam prostě se to udělalo, že pak najednou se můžete ukázat, ať budete mít jakoukoliv barvu, jako svoji duše, tak to bude vždycky dobře, nikdy nebude to špatně. A to takové absolutní přijetí je prostě ta důležitá, nejhlavnější půda, ten prostor na to, aby se si to tam mohli dovolit. Jo, prostě pustit to. Říct cokoliv, protože my se za to stydíme, za ten náš styl. Jako to není nic, tady jsme se zrovna povídali, že každý si by chtěl být okázalý, protože to je krásný styl, jenom okázalky nechtěl být okázalý. Ano. Ale ani to fakt nechci. Ono prostě, když jako se jim řekne, když si třeba najdi si na kafe do Pařížský, to je pro ně něco šíleného. Si to vůbec dovolit. Dát to ty peníze a říct si, já se to zasloužím. Je to tak. Jo, ale my to potřebujeme. My potřebujeme, aby vy jste si do sebe investovali, protože my potřebujeme krásný královny. Jako potřebujeme prostě krásný avantgardy ukotvený. Všechny z tebe potřebujeme. Ale v té svý energii. Prostě musíme se taková doba, že se prostě musíme přestat spát někam, kam nepatříme. Můžeme si to vyzkoušet jako transformaci. Ale musíme, protože nesmíme si nalhávat a třeba zůstat na tom, i když víme, že se tam nemůžeme vejít, tak nesmíme se snažit v tom zůstat za každou cenu. I když prostě to znamená všechno otočit, tak musíme vystoupit. Musíme být k sobě prostě upřímně a pravdivý. Nastane čas, kdy prostě je potřeba toto, jako je minulost, já jsem zase ještě pokročila a prostě vcházím do něčeho úplně jiného. To je jako fakt neskutečný, co tady s tebou stalo. To je rychlé. Ale to je prostě to, když najednou když je připraveno, můžeš tu duši to, jako to. Bylo vše připraveno, já na to nemám co říct. Tohle všechno bylo v tobě a jak jsem mohla, no to mě to prostě fascinuje stále, že to opravdu takhle funguje. No a ty to oblečení, to vám holky taky pomůže hodně, protože ono
za prvý, když to zkusíte najednou, opětujete se úplně do jiného stylu, tak tu energii nějak vnímáte, ale když si to budete třeba postupně přidávat do jiného stylu, tak se vám pak může opravdu stát, že se vám změní energie. A vlastně tomu uvěříte, že to jste vy, uvěříte té vaší roli. Takže ono je dobré opravdu si pracovat i s tím oblečením. Pak je tam třeba i strava, jsou tam talenty, jo, to je celý balíček. Tak to teda budou potom vlastně další věci, další informace o tom. Tak momentálně to je hodně zpracované na tom poli oblečení. Opravdu si to dovolte. Zkoušejte to, zkoušejte do toho svého stylu, zkuste se necpat jinak. Jo? Můžete si tam dát nějaký prvek, který víte, že vám nějak potvrdí, dělám dobře, ale ten základ byste měli na tom nějak pracovat. A není jeden úplně univerzální model. Jo, ale tady vidíme, že prostě třeba ty královské barvy okázal tam opravdu sluší. Třeba ta královská modrá, to prostě je úplně, tady jsme měli takový šátek, že no to prostě je vidět, už ani vidím hned, že jí to půjde, jo. Nebo ten tvar těch bod, to udělá neskutečně, dovolte si to. Proto tady máme ten portál, budou tam právě výrobci, který budou přesně, bude to všechno takhle rozřazený, abyste prostě nemuseli tápat. Protože my můžeme s váma jít párkrát nakupovat, ale nemůžeme furt, zase nás někdo velkým jsme zkažili při na každý nákup. A vy už se to pak nacítíte a budete moc prostě potom, už budete vědět, co máte volit. Jo, a vždycky jsme tady pro vás, když budete potřebovat si říct, aby jsme vám pomohli, pomůžeme a zbytek prostě si už potom, už budete vědět, co to vaše, už nebudete koukat jinde. Jo, takže se vám úplně se vám uleví, protože budete mít radost, když tam půjdete, protože to tam najednou bude pro vás. V každém obchodě to vždycky většinou, vždycky tam něco je pro každý styl, jo. To jako, já jsem tomu taky nevěřila, dokud jsem si dostala tý fázi, už to jako, jsem to fakt začala vidět. A nejenom jakoby pro sebe, když jsem to viděla pro sebe, tak už to viděli pro jiný styly. Ale úplně jako, nebo i vidím přímo tomu člověku, co by mu šlo. A úplně vždycky spamuju do messengera, říkám, hele, tamhle to mají víc to koupit, jo. Takže, a to je to neskutečné, co to udělá, opravdu. Takže, holky, jděte do toho, nebojte se, zkoumejte, zkoušejte. Jako a ani se, to. Takhle, ještě do nám, ani se nebojte, když třeba ten styl, kterým vy jste, tak jako nejste. No, neskusím. No, se nebojte, prostě je to jedna fáze mýho života, já jsem si to vyzkoušela. Já jsem se tam zase otevřela jinak a teď je prostě čas pokračovat. To znamená, někdo skončí, ale někdo ještě třeba ujde jako kus cesty. Jo? Takže zase neexistuje mustr a každá tu cestu máme úplně jinou. To znamená, prostě jeďte si po svém. Opravdu. No a super, my to jsme to vyřešili takhle na tom portálu tím, že když se něco koupíte a nebude vám to, prostě pak zjistíte, že jste jiný styl, tak tam je bazar, takže to tam můžete zase prodat a si koupit to do vašeho stylu. Takže se nemusíte bát toho koloběhu, že něco zainvestujete, ale zase to můžete prostě vyměnit za něco jiného. Jo? Takže a už budete vědět přesně, z čeho vybírat. Takže já jsem moc ráda za setkání, doufám, že to bylo pro vás taky přínosné, protože věřím, že jo. Já se určitě s holkama domluvím a po nějaký době, až si to zpracuju, co na to budou říkat. Myslím, že by to bylo hodně zajímavé. Co jim tam vyštane za vláky, za bojsky, jako v tom, jak je dokázali zvládnout. Jak s tím pracuju, jak třeba přijdu oblečený. Vidíme tu transformaci, jako se moc těším na vás. Tak jo, my teď půjdeme asi ještě mrknout na nějaký oblečení, aby jsem zhruba holky viděl. A těším se zase na příště, na další hosta a jsem moc ráda, že tenhle projekt tady máme a že můžu být přítomná prostě takovým úžasným rozhovorům s úžasnýma lidma a skvělýma transformacemi. Takže děkuji vesmíru, děkuji vám za pozornost, holkám, že přišli. Tady ještě Renátce, že tady udělala řidiče, to je úžasný, že jeli z dálky. Takže super, holky pro vás, má to být prostě pro vás inspirace, abyste se nabáli k sobě. No, nebojte se. Stojí to za to, že? Fakt si to dovolte. No. To bude můj největší problém. Faníme si na zájem, ano, faníme si na zájem. Ono vás to v tom špatném stylu dlouho nenechá, no. Ono něco přijde, no. Říkám, hele, ono to ale není pevné. Oni chodí zkoušky, no. A ty zkušenosti jsou prostě cený, jo. Za první nepřenositelný, za druhý ohromně cený. Pro každou to. No určitě. Porádeme do toho a děkuji. Tak jo. Moc děkuji. Děkuji. Já taky děkuji. Tak mějte se nádherně. Mým dnešním hostem byla Jana Bohatová a potom Zuzana. Já už jsem, vidíte to, já už jsem vidím. Markéta Ravat. Asi to je nejdůležitější přiznána. My jsme tady zrovna, asi to řekla jim. No, tak to už je nastřih. Tak dobrý, to jenom, abyste se pobavili. To je jenom. Tak, mějte se krásně a těším se zase na příště. Ahoj.